tady vyvádíš, hoku? No, v televizi říkali, že už nám vláda pustila vleky, tak jsem si chtěl ještě letos zaližovat. No jo, to už ale přijel s křížkem po funuse. Letošní zima už je nenávratně pryč a budeš muset někde přečkat do další zimní nadílky sněhu. No a vy byste o něčem věděl, kde bych mohl složit hlavu? Myslíš v mechu a kapradí? No, spíš někde nějakou postýlku, něco pro pohodlného člověka. O něčem bych věděl. Máš s bydlením svízel? Pomůže pan Frýzel. Dobrý den. Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Já hledám pana Frýzla. Pan Frýzel sedí tady, pojďte za mnou. Aha. Dobrý den. Dobrý den. Co mi nesete? Vy mi to nebudete věřit, ale mě za vámi posílá Krakonoš. Fakt? Víte, já bych potřeboval nějakou nemovitost. Jak byste si ji představoval? No, tak to vím naprosto přesně. Mělo by to být na horách. Někde, kde budu mít perfektní sportovní vyžití. Mám rád cyklistiku, turistiku, lyžování a všechno, co hory nabízí. No a jestli bych mohl mít teda přání, tak aby to bylo místo s velmi dobrou občanskou vybaveností. Abych si třeba v papučích došel rovnou na pivo. Budete se divit, ale přesně tohle pro vás mám. Dívám to jako pohádka? Zavolejte mi.